Čau lidi, tady Vráťa z Austrálie, zdravím vás u dnešního videa z Gold Coast. A začíná tady zima a když do toho prší, můžu vám říct žádná slava. Mám bundu, ještě že jsem si koupil, Pavlina mi koupila. Potím mám košily a ještě triko. A žádný šlágr to není, jo. A ty výhledy v tomhle dešti nic moc. My se dneska jdeme podívat, prohlídnout si tenhle ten apartment. Mají tam několik na prodej. Kurva, to je hit. Když tě nudí život a marně hledáš únik, přileď k nám a pozdrav. Hey, how you doing? Gold Coast to je letní letovisko, spoustu pláží, leží na řece Nerang a je hodně roztáhlý, přes 50 km po pobřeží z jedné strany na druhou. Dneska je to hlavně o těch vysokých budovách, když chceš bydlet v centru, tak už to skoro ani jinak nejde než v apartmentech. Bývalo to malé město, ale v dnešní době už to má přes skoro 800 tisíc obyvatel, takže lidi všude. Bohužel tentokrát nevyšlo tak úplně počasí, aby jsme mohli čumět. Když je krásně, tak na Gold Coastu to tam vypadá nádherně. Ale když prší, fouká vítr, žádná sranda. Ty zeleně v centru už není tolik, ale občas se najde. Tak my jsme trošku projíždíme ještě městem. Já jsem vyběhnul jenom tak rychle ráno ven. Je 7 hodin. A cítím, jak mám úplně tváře pošlehaný větrem, deštěm. Jako v Česku, když jsou ty omrzlíci, mrzne, když mrzne, tak cítím, jak tam pálí. Koukněte, jak jsem nabalený, jako medvěd. Já jsem rád, že žiju v teple, že se nemusím starat, abych musel nosit kalhoty, bundy a další věci. Je to mnohem jednodušší, no, tak Gold Coast, zlaté pobřeží, no. Tady trošku zase mapičky, tohle je ta řeka Nerang, která dělá různý zátoky, vypadá to malinko jako Benátky. Tohle to je ten Southport, kde jsme se na to byli podívat, Southport Broad Beach. No a tadyhle už je ten apartman, který jsme se šli podívat, má to 74 bytů, 14 podlaží měřím, na vrchním podlaží je takovej pěkný bazén. Ještě to není úplně hotový, tohle to je to foyer, to vstupní hala. Tady budou nějaký coffee shopy a jiné věci. A už jsme nahoře, jdeme se podívat. Tentokrát na první z těch bytů se jdeme podívat je ve 12. poschodí. Tohle to je třípokojový byt s dvě koupelny. A výhledy jsou hezký, kuchyň s obyvákem, s jídelnou, paní prodavačka, vypadá solidně. Výhledy krásný, trošičku teda v zimě asi ten balkon nevyužiješ, ale opravdu ten balkon je obrovský. Dalo by se, jenom jsem si všimnul, nemají tam zásuvky na elektrický proud a ani vodu tam nemají. Že někdy si potřebuješ ten balkon omejt, opáknout, dá se tam barbecue nebo něco. Kuchyně pěkný, všechno to hotový, takový koberce tam jsou, kuchyni je dlažba. Tohle to je prádelna, sušička takhle nahoře, má to tam i dřez na umývání. Pokoje samozřejmě velikostně na postel, to stačí, na postel možná noční stolek, skříně zabudovaný se zrcadlem a samozřejmě výhledem na město. Jdeme se podívat do dalšího pokoje, ten je stejně malý, když tak řeknu. Koberce, pokoj, to v zimě se ocení, v zimě to je OK. No a vidět je všude na město. Koupelna. Tohle to je ta hlavní koupelna nebo společná koupelna pro ty pokoje dva. Velikostně je to fajn. Je tady teda jenom sprcha. Úložný prostor my jsme měli i na chodbě, což je velká výhoda. To
dneska málo kde mají. No a teďko jdeme do ty hlavní ložnice, má se bedroom, se tomu říká. Ta má walking wardrobe, jo, ta je taky dobrá, ta je celkem velká. Úložního prostoru, ne, pro každýho. Pavlině by se toho tam moc nevešlo. No a tato vlastně má i vlastní koup. Ještě tady jedna skřínka, dobrý. Tato hlavní ložnice má vlastní koupelnu. A ta velikost je dobrá, jako co potřebuje, že jo? Všecko čistý, nový, dlaždičky. Jsou takový barvy zvolený, který nestárnou. Tohle je pohled do obyváku. A upozorňuji vás na to, tohle to je display, kde mají i nábytek. Tohle jsme na 14. poschodí, tomu se říká Infinity Pool, který vlastně přetejká, že vypadá jako bez konce. U toho bazénu je obrovská místnost, kde se dá dělat entertainment, barbecue. Tohle jsme už v jiným, tohle je dvoupokojový byt. A podívejte se na to, bez zařízení, jak to vypadá úplně jinak. Tohle je pokojíček, jeden, ten balkon, ten je mega. Akorát v zimě, protože tam je kosa, se to asi nedá tak úplně používat. Jo, skříně tady jsou. Tohle to je všecko vydláždičkovaný, můžeš si na to dát nějaký ten kobereček, protože ráno, když staneš na ledovou podlahu, tak nic příjemného. Tohle je prádelna, hele, ta je opravdu asi porovnání s ostatníma místnostmi úplně obrovská. No a tohle je koupelna zase, že všechny ty koupelny, kuchyně, všechno to je stejný. Použitý stejný dlaždičky a všechny ty věci vybavení. Má to jednu výhodu, že když děláš 74 bytů, tak objednáš 74 stejných věcí, nebo někde dvě. A tohle je kuchyň s prostorem na ledničku už. Tyhle taky trouby, mikrovlnky zabudovaný, což je dobrý. Tadyhle nemají vrchní police, tohle je jenom takovej, vlastně jenom police, ne skřínky jsem chtěl, že to nemá skřínky. Tohle je dual key, to znamená, že jsou společná chodbička a pak se jde do dvou místností. Tohle to je studio, který nemá vlastní kuchyň, tam jsem si koupit jenom nějaký sporák. Nemá to ani prádelnu, je to vlastně jedna místnost, ale s balkónem. Velkým balkonem, trošku výhled do nikam, tam něco budou stavět časem. A vedle, tohle je jedna plus nic, vlastně jednomístnosovej s obyvákem. To patří k tomu dual key. Ten dual key má výhodu, že platíš jedny poplatky a můžeš účtovat vlastně, jak máš dva byty. Koupelna zase pěkná, velká. Tyhle ty byty se pohybují cena okolo 900 tisíc. Záleží taky, na kterým poschodí to je. Největší je na tom asi opravdu ta prádelna. Ta je megasticky velká. A jak jsem říkal, kolem 900 tisíc plus minus, začíná to někde 880 a kolem milion to končí. Podívejte si, ty balkony jsou neskutečně velké. To je další obytný prostor, akorát ty zimě možná ne úplně ideální. Poplatky se tady platí body corporate nájemníků, jakoby sdružení nájemníků kolem 100 dolarů týdně. Tak poplatky městu jsou 3000 za rok. V tom by měla být voda, odpad, všecko. Pronajímat se to dá ten dvoubedroomovej, dvoupokojovej za 750, studio za 450 a jednobedroomovej za 600 dolarů týdně. Což není moc v porovnání, kolik to stojí. Co je další ke každému z těchto bytů? Má to jednu garáž, jedno parkovací místo.
a nemá to žádný jakoby úložný prostor. Víte, v Česku máte kola a různý takové věci, tady lodě a nevím co, skutry by se tady mohly dát, takže tady není úložný prostor v garáži žádný, jenom na jedno auto. Dobrý je, že na lednici už mají připravenou vodu. Tadyhle máte ty, jak je to rozkreslený ten plán, tohle to je ten třípokojový byt. Tohle je dvoupokojový a tady je právě ten dual key, myslím, jeden z nich je dual key. Jo, tohle by měl být ten dual key s tím studiem, tadyhle na straně je studio. Parkování. Jedno parkovací místo. A jak říkám, není kde jinde, můžu tam co uložit. Říkala nám, že tam jezdí tramvaj. Tohle, a že nebo parkovat, že můžeš na ulici, což víte co, v tomhle tom zapuštění, kde jsou všude tyhle ty vysoký paneláky, parkovat na ulici, kde je, já nevím, 10 míst, tady je 74 bytů, vynásob to dvěma, každý má dvě auta, těžko. Hele, pohledy jsou nádherný, když je hezky počasí, akorát, že tady jsou trošku i zima, podívejte se, když prší. Ten výhled nestojí za to. Žádný šlágr. Prší, fouká vítr. Ten výhled je méně lákavý. Tady se platí taky hodně za výhledy. Čím vejš seš, protože máš hezčí výhled, platíš víc. Nevím, nemá to s tím, jak se žije nějak. Je ta místnost velikost stejná, je to 100 metrů čtverečních.